Důvodů k obavám či strachům je vždycky dost. A dneska je jich navíc. Ale nezapomeňme, že Pán Ježíš nám říká, nebojte se. A říká to mnohokrát. Nebojte se. Nebojte se těch, kteří vám mohou ublížit, kteří vám mohou vzít i život. Bojte se spíš toho, který by i po smrti vás mohl nechat v temnotě. A tím nestraší. Ale když říká, nebojte se, říká, já jsem s vámi. Já jsem s vámi po všechny dny vašeho života. Být s ním je pro nás ale důležité umět si udělat na něho čas a prostor. Matka Tereza měla jednu takovou hezkou zásadu. Říká, najdeme si chvíli na ticho. A pak plodem ticha je modlitba. Plodem modlitby je víra. Plodem víry je láska. Plodem lásky je služba. A plodem služby je pokoj. A ten přeju každému z vás. A ujišťuju, že čím víc takového pokoje kolem sebe rozdáme, tím víc ho budeme mít sami v sobě.